Po dalších několika měsících intenzivních stavebních prací doznal rekonstruovaný dům kultury řadu změn. Jsou dokončeny hrubé bourací práce, probíhá začišťování konstrukcí, jsou hotovy monolitické konstrukce prvního podzemního podlaží v prostorách nového vstupu a je hotové oborové zdivo nového objektu základní umělecké školy. Konstrukce postupuje tak, jak má, jsou podle harmonogramu, vidíte, že už začíná růst přední část a i přístavba, takže jsem spokojený. Co se týče přední části objektu, začalo se zde s monolitickými konstrukcemi, konkrétně monolitickými sloupy. Což se datuje do února letošního roku. První podzemní podlaží je v tuhletu chvíli dokončené a probíhají práce na monolitických konstrukcích prvního nadzemního podlaží. Já musím opravdu pochválit projektanty, protože připravili projekt tak, že nejsou žádný potíže a zatím s novýma požadavkama my nepřicházíme. Uvnitř objektu se už postupně rýsují jednotlivé místnosti. Dělníci také pracují na montáži oken a hrubých rozvodů. My se stejně jako většina ostatních stavebních firm potýkáme s komplikacemi spojenými s dodávkami materiálů, především s termíny dodávek a samozřejmě také s rostoucími cenami. Tyto skutečnosti zatím neměly vliv na termín zhotovení díla či cenu. Nejsou žádné více práce, zatím všechno podle projektu, takže dobrý. V nejbližší době čeká na stavitele demontáž stávající střešní krytiny. Koncem prázdnin by měly odstartovat práce na vnějšku budovy.